Takže čaute lidi, dneska vás vítám u dalšího videa a u další challenge. Dneska to bude spíš soutěž nás z dvou, tady jsem dneska s Lukášem. A máme tady velice dobrého golmana, který chytá druhou ligu za náš tým. A jakoby bude to zápas nás dvou proti němu. Takže dneska se můžete těšit na challenge jako je vantage, penalta, přímák a že nám golman jménem Vojtěch Vesecký, takže Vesi, abyste věděli, nám přihraje za vápno, my zpracujeme balon a vystřelíme. Chtěl by to asi zvou do teku, ale my to nebudeme nějak řešit. Takže my se rovnou asi můžeme přesunout na video. Jdeme na two-touch, lidi. Okay. Teďka jdeme na vantage a hned na to asi dáme přímák a potom penaltu. Pojď. Ha! Jako byla rychlá. Jdeme na přímáky. Můžu? Lidi, jdeme na penaltu. Doprava nahoru. Bylo to dolů, no, bylo to dolů. Chtěl jsem to nahoru, bylo to dolů. Teď jde na řadu Lukáš. Teď jdeme na střelu z první. Je to 4-2 pro nás a jdeme zvýšit náš náskok. 4-3 hoši. Hoši, je to 4-4. Myslím si, že máme šanci a vyhrajeme. Hoši, tady to je úplná lopata, ten Lukáš, jo. My vedeme 4-0 a on to udělá 4-4, jo. Takže já musím zase zachraňovat situaci, no. Hoši, musí to být zajímavý. Teďka jdem na two-touch a já ukážu, jak to dělá. Pojď. Hrajeme víc. Ty vole! Když je 5-4, ale to otočíme. Tak pojď, vantage. Vantage dám. Ale to je dobrá střela, jenom... Jdem na přímák. Ty vole. Je to 8-4 pro golmana a nevypadá to vůbec pěkně. Penalty nám nepřejou, no, ale my to ještě vyhrajeme. Já jsem štěstí jak prase už. Tak jdem na vantage. Vantage mi už jak se nejde. Ale to půjde, to jako my se vyzbíráme. A můžete se těšit na krátký vlog, nebo možná i další podle toho, jak ten zápas bude vypadat. První zápas odehrajeme 19. ledna proti Humpolci u nás doma na domácím stadionu. Takže se můžete těšit na takový vlog. Jdeme na přímák, hoši. Krásná. Ty vole! Krásný zákrok, golman. A jdeme na penaltu. Jdeme na to. Ano. Teď jdeme na two-touch a pokud se mi povede dát two-touch i vantage, tak penalta a přímák už není takový problém. Tak dobrá. Ty vole. Jedna z nejlepších levaček, co jsem kdy vystřelil, ty vole. No škoda, jdeme na vantage a třeba mi vyjde vantage. Ty píčo! Napište každý do chatu, kam to bude.
penaltu jsem dal k tyči, takže sice furt prohráváme, ale my to ještě otočíme. Nebojte se nic lidi, to bude dobrý. Tak jdeme na tu teď. Jdeme na vantač, který se mi zatím boží nedaří. Třeba to zlomíme. Ale snad to ještě otočíme. Takže z vantače jsem ještě nedal zatím ani jeden gól a moc se mi nedaří. Jdeme na přímé. Ale kurva už. Na penaltu si už věřím, ale zatím se mi moc nedaří, abych řekl pravdu. Nevypadá to s námi vůbec dobře, no. Musíme se hodně snažit. Ještě 2 kola, ne? Ještě 2 kola jsou. Jdem na tu tač. Pojďme se. Kámo, proč? Zatím je to s náma bídný. Nedali jsme žádný, no dali jsme hezký gól, ale je to bídný. To se dá doleva to dej. Jo! Pěkný gól. Tak konečně jsme něco dali a já mám ještě přímák a penaltu před sebou. Už já do řeky nejdu. Kámo. Tak z tomuhle se radši nebudu vůbec vyjadřovat. Jako, hoši, to je hrozný. Jako, ještě s náma je to dneska tragický. Mám nový kopačky, můžu se na to vymluvit, ale nechci se na to vymlouvat, protože to není jenom novýma kopačkama, je to samozřejmě i mnou. No, ale trošku v tom ty kopačky jak mají. Penalty nám zatím dal. Takže hoši, ještě půjde 2krát Lukáš, tohle jedno kolo a jednou já. Těžký balón, levá, nebo pravá na zadní. To byla tragédie, ani se k tomu nebudu vyjadřovat. Jdeme na vantač, hoši. Krásná. Lukáš si to dal tak jako pofidérně doprostřed. takže jde chytře. Jo. Nechci se k tomu ani vyjadřovat, ale to je tragédie. Teď jdu na moje kolo já. A je to poslední moje kolo, takže doufám, že dám aspoň hezký kolo. Teď tady letí letadlo, vole. Takže slyšíte letadlo. Nádherná! Ty vole! Už teď jsem dal 3 hezký góly, přímák mi moc neset, ale tak když prohrajem, tak ať to za něco stojí. Možná dáme na konci nějaký bonus. Teď jde na řadu Lukáš. Tač. Jdeme na vantač. Jdeme na vantač. Ano. Ale vole, dobrý. A to je. Pak mi to dneska nejde. Docela si věřím na penaltu. To je trošku jinak. A to posunu tak, abyste to viděli normálně. Krásná. Už je teďka ještě oba si kopneme 2 kopy, aby jsme mohli, sice to bylo tragický, ale můžeme aspoň snížit náskok a aspoň vám ukázat, že nejsme takový lopaty. A každý si vybere, já budu mít tu touch a ty? Já si dám asi penaltu. Takže jdeme každý na své 2 pokusy. První si můžeš kopnout, to jestli chceš. OK? První kopne Lukáš. Přímák. No, přímák. Píše vypadá jak penalta z dálky. Dobrá. Jo, ale aspoň něco se mi povedlo. Teď si kopnu asi penaltu a uvidím. Tak aspoň z tohohle jsem dal 2 góly a teď se ukážeš ty. Vybral jsem se vantač a
Tutač. Levá. Levá, ty se točila. Jo, vantač. Sice jsme prohráli, ale panenský gól padlo. Brankář chytal dobře a to je asi všechno od nás. Já vám děkuji, že jste se koukali na tohle video. Určitě dejte like a odběr. A můžete se těšit na další video ve středu 1. ledna. Už v roce 2025. Mějte se krásně. Čau.